A když to vydržíš až do večera, nepapat, tak uvidíš zlatý prasátko. A tati? No? A bude mít ty velký zahnutý zuby nahoru. Zahnutý zuby. Musíš vydržet a budou i zuby. Ne, ne, já nemusím. Já už ho držím. Tak to drž, drž ještě. Ten je jaký, vole, ty otrávený, nebo?